Dobrý den, toto výukové video se týká přípravy dat pro tvorbu předtisku jednotné žádosti v roce 2023. Do prostředí, kde připravujeme data, se dostaneme po přihlášení do portálu farmáře. Klikem na tlačítko Aplikace pro přihlášené Nový registr zvířat. Zde zvolíme v záhlaví záložku Dotace a ocitneme se v prostředí Dotace jednotná žádost, Řádná jednotná žádost. Zde máme jednotlivá dotační opatření, na která lze v roce 2023 v oblasti podpory na zvířata podávat žádost o dotaci. Příprava dotační sady pro dotační opatření VCS chov krávy chované v systému chovu s tržní produkcí mléka neboli VCS dojnice začíná klikem na tlačítko Vytvořit novou sadu. Poté, co se sada připraví, do ní vstupuju přes tlačítko Otevřít. Tahle ta dotace nedoznala žádných změn, tudíž na dotaci se načítají dojnice, které měl žadatel na hospodářství k 31.3.2023. Ty jsou automaticky způsobilé a samozřejmě mělo by dojít ke kontrole toho, co se nachází na záložce zvířata nespůsobilá. Většinou tam nebude nic. Případně pokud žadatel chová masné krávy ještě k těm dojeným, tak tady budou samozřejmě ty masné krávy. Může se tu objevit i dojnice, která měla pozdní hlášení, ale je to věc poměrně výjimečná. Na tuto dotaci má nárok žadatel, který má nejméně 2 kusy dojnic. Zavoláním té datové sady kontrolou počtu těch krav na deklaraci je sada hotová a mohu jí klikem na tlačítko Odeslat naziv, odeslat. Dojde k úspěšnému odeslání sady. Systém mi nabízí možnost přesměrovat na portál farmáře ZIF a tam v případě, že už mám připravené další datové sady, například tu z LPISu, předtisk dokončit. Případně mohu takto klikem na OK se vrátit a jít na přípravu dalšího opatření. To, že je datová sada odeslaná, vidím tadyhle v tom řádku, je tady i číslo té datové sady a datum a čas, kdy byla datová sada odeslána. Druhým dotačním opatřením, které se týká dojnic, jsou dobré životní podmínky zvířat, dojnice. Opět sadu zahajuji tím, že klikám na tlačítko Vytvořit novou sadu. Poté, co se sada vytvoří, vstoupím do sady tlačítkem Otevřít a tady se postup liší tím, zdali se jedná o prvožadatele, a nebo žadatele, který už na welfare v minulosti žádal. Žadatel, který v minulosti žádal, používá tlačítko Vytvořit kopii předchozího roku, což ukážu za chvilku. Prvožadatel kopii používat nemůže a musí se rozhodnout, na které z těch 3 podopatření bude žádat, v případě na všechny. V nabídce jsou tedy zvětšení lehacího prostoru v chovu dojnic, které se týká toho, že musím chovat dojnice v prostorech vyšších o 15%, než stanovuje vyhláška, takže v případě tohoto chovatele bychom to chtěli. Dále je to zlepšení stájového prostředí v chovu dojnic a nově i telat. Telat se to týká do 2 měsíců. Zde je také novinka, že na toto podopatření lze žádat i v případě ekologických zemědělců. A posledním tím podopatřením je zajištění přístupu do výběhu pro suchostojné krávy, kde jsou také novinky, které vysvětlím za chvilku. Pokud tedy žadatel chce žádat na všechna opatření, která si tady vybral, přistupuje potom k výběru objektů, ve kterých se dojnice chovají. Přitom u podopatření lehací prostor a stájové prostředí je nutné vybrat veškeré objekty, ve kterých jsou dojnice chovány. U podopatření kostojky logicky pouze ty objekty, které mají výběh pro ty suchostojné krávy. Dejme tomu, že v případě prvního objektu bychom chtěli žádat na lehací prostor a stájové prostředí, u toho druhého objektu potom lehací prostor, stájové prostředí a i ty suchostojky. To, že chci na něco žádat, funguje tak, že zaškrtnu. Vidíte, že ty 2 podopatření, lehací prostor a stájové prostředí, jsou propojené, to znamená automaticky se označují. Zároveň, protože jsme prvožadatelé, tak vyplňujeme to, že došlo ke změně od poslední žádosti, tudíž, že na nás má přijít ta veterinární kontrola, která zkontroluje to, že splňujeme ty dané podmínky. Co se týče stájového prostředí, jak jsem říkala, volí se zde, jestli chce žadatel žádat
i na dojnice, i na telata, nebo po případě jenom na dojnice, a vybírá metodu, kterou chce používat pro zlepšení stájového prostředí, biologickou, případně chemickou. Tak, dejme tomu, že žadatel by to chtěl takto, a tady na tomhletom objektu jsme říkali, že kostojky do výběhu nechodí, tudíž tady to nebude zaškrtnuté. U toho druhého objektu suchostojky jsou a opět vidíte, že to funguje tak, že v případě žádosti na suchostojky se automaticky doplní i ty dvě předchozí opatření. Tady by to byly třeba jenom dojnice, opět by to byla chemická. A co se týče výběhu, tady je novinka, která se týká rozlišení, jaký ten výběh ty suchostojky mají. Buď je to přímý výběh, anebo je to výběh, který se nachází do 500 metrů, většinou nějaký díl půdního bloku. U toho přímého výběhu jsou menší metry, kolik má ta suchostojka mít. Výběh se musí nastýlat, nebo nově je tam povoleno mít nějaké lavážní vany na koupel paznechtů. V případě toho výběhu do 500 metrů, to jsou ty případy, kdy suchostojky chodí ráno na pastvu, odpoledne se vrací z pastvy. Ten pobyt těch suchostojek v tom výběhu by měl být minimálně 8 hodin. Samozřejmě, jak říkám, tady by bylo vhodné potom vyplnit díl půdního bloku, který ten výběh tvoří, pokud to tedy je půdní blok v LPIS. Tak to mohu uložit nastavení a pokud je to hotovo, znova si to zkontrolovat a tlačítkem odeslat na ZIF, odeslat sadu na ZIF. U žadatelů, kteří nejsou prvožadateli, vytvářím novou sadu a vstupuji do ní stejným způsobem, nicméně používám pro naplnění daty předchozího roku tlačítko vytvořit kopii. Ta kopie mi přenese k hospodářstvím a objektům to, co bylo žádáno v minulém roce, a na mě je tu pouze jednak u jednotlivých opatření označit, jestli došlo ke změně nebo nedošlo. Ve většině případů té změně docházet pravděpodobně nebude, tudíž nebudu žádat znova o veterinární osvědčení, pokud se ty prostory nějak nezměnily. U stájového prostředí musím zaklikávat, zdali žádám pouze na dojnice, anebo chci právě i na ta do 2 měsíců stará telata. Pokud chci žádat na stájové prostředí i pro telata, neznamená to změnu oproti minulému roku, přestože v minulém roce telata nebyly, to znamená, nemusím žádat o nové osvědčení. Oklikám tedy, jakou metodu zlepšení stájového prostředí budu používat, a zaznačím, zda došlo ke změně toho ustájení nebo nedošlo. A co se týče suchostojek, zde je potřeba právě rozhodnout to, zdali se jedná o přímý výběh, který navazuje na ten objekt, anebo je to výběh, který je vzdálen do 500 metrů, tak jak jsem vysvětlovala u toho prvožadatele. Pokud se nic nezměnilo, zase zaznačím, mohu uložit, případně rovnou odeslat na ZIF. Pokud mám všechny datové sady připravené v registru zvířat, mohu se přesměrovat na portál farmáře ZIFu a tam pokračovat dále v tvorbě toho předtisku.